Ahoj lidi, já jsem Zdeněk z tenisového blogu a dneska se vám chci s něčím svěřit. Před pár dny jsem si uvědomil, že jsem tlustý jak prase a že bych s tím měl konečně něco udělat. Je pravda, že už nejsem nejmladší ročník a mám víceméně sedavé zaměstnání, takže udržování nějaké optimální váhy není úplně nejsnazší. I když o tom tak přemýšlím, tak vlastně obojí je to výmluva. Přece jen nejsem nějak postižený, myslím pohybově, a nějakou tu minutu na cvičení si taky najdu. A tak jsem začal. A jelikož nejsem úplně zastáncem nebo oblíbencem posiloven, zvlášť takový lens hezký počasí, tak přece jenom radši trávím čas venku. A když tam možnost, tak i na kurtu, jak teďka vidíte. No a další faktor, který hraje roli, tak ani běhání není úplně můj šálek kávy. Přece jenom po operaci kolene, tak to běhání úplně není to, co bych měl předvádět. A tak jsem si našel jinou zábavu, nebo jinou možnost cvičení. A to jsou, nebo je švihadlo. Už v článku před zhruba 2 rokama jsem na blogu psal o švihadle a o skákání přes švihadlo. A musím přiznat, že mě hodně inspirovali kluci ze Švihej. Doporučuju @ švihej anebo švihej.cz na Instagramu, na Facebooku, jejich stránky anebo na YouTube. A jak říkám, tak mě inspirovali a pořídil jsem si od nich švihadlo, které opravdu se nedá srovnávat s žádným, který se prodává někde v Hervizu anebo v nějakém supermarketu. A díky tady tomu švihadlu, tak mě to skákání přes švihadlo začalo hodně bavit. A taky jsem viděl vcelku rychle nějaké výsledky. A tak v tom pokračuju. V jednom článku nebo v dalším článku jsme psali o cvičení nebo kombinaci cvičení švihadlo plus expander. A v podstatě v tomto duchu i teď cvičím vlastně já. Je to necelých 14 dnů, co jsem začal. Snažím se každý den a musím říct, že ne, že by výsledky byly nějak moc vidět, ale přece jenom nějaký posun tam je. Nedělám to vyloženě jenom kvůli hubnutí nebo nevím, fyzičce. Přece jenom já už žádný turnaje nebo mistráky nemám ambice hrát, ale přece jenom zase potřebuju si i vyčistit hlavu občas od práce a toto je úplně super vypadnout třeba na ten kurt nebo někam do přírody, vzít si švihadlo a trošku se vypotit. No a přece jenom monotónní skákání hodinu přes švihadlo s nožmo není asi úplně nejzáživnější, tak jsem si vymyslel takový kombinace tréninků, zhruba tři, který obměňuju a který si myslím, že mají smysl. Vlastně buď kombinuju dvě různá švihadla od švihej.cz, kdy jedno je standardní, normální váha, lehký, pohodlný a druhý je takový brutálnější, opravdu má svoji váhu a tím skákáním přes něj tak spíš posiluju nebo zpevňuju horní část těla, což samozřejmě taky je potřeba. A nebo, jak jsem právě říkal v tom, psal v tom článku, expander plus švihadlo, tak to skákání kombinuju právě s tím expandérem, kdy mám série skákání přes švihadlo, expander, skákání přes švihadlo, expander. No a dneska právě bych chtěl se podělit o tyto tréninky, jak to mám sestavený a třeba se inspirujete, anebo napodobíte, anebo mě poradíte něco daleko lepšího, třeba liposukci. Takže prvním tréninkem je skákání přes švihadlo nečekaně od švihej.cz. Toto švihadlo má název Mamba, je takový lehký, pohodlný, pro začátečníky úplně ideální, takže i pro mě. A trénink vypadá tak, že 10 minut skáču zvolna, zlehka, a s nožmo střídavě nohama, a na rozhýbání a zahřátí, pak je minuta přestávka a potom mám 10 minut intervalu, kdy interval je 40 vteřin skákání, střídám nohy a zvedám kolena co nejvíce, kdybych sprintoval a 20 vteřin přestávka a takhle z 10x. Pak je zase minuta přestávka a tyto série mám dohromady 3.
A to mi bohatě stačí a na závěr dám zase buď 5 nebo 10 minut zlehka skákání třeba s nožmo nebo střídavě na vydýchání a to je vlastně první trénink. Obvykle to mám, jak jsem spočítal snad správně, tak 50 minut. Někdy, když se mi chce, tak je to i delší, ale to se mi moc nestává. Druhý trénink je opět o švihadle, ale ne o jednom, ale už o dvou různých. Tím prvním je opět mamba a druhý je takový brutálnější, náročnější, opět to je od švihej.cz. Teď jsem teda zapomněl ten název toho švihadla, ale hodím dolů do popisku odkaz. A toto švihadlo už je těžší, náročnější a není to vyloženě o nohách s ním to skákání, ale i o horní části těla, což je super, taky potřeba. No a samotný trénink vypadá hodně podobně jako ten první, zase 10 minut skákání na zahřátí s mambou, pak je minuta přestávka, pak si vezmu ono červené, náročné, vražedné švihadlo a opět se snažím intervaly 40 vteřin skákání, kdy se teda snažím skákat s nožmo, tam se nesoustředím tolik na nohy, ale na horní část těla. Snažím se zpevnit střed těla, dát lopatky k sobě a ono to skákání s tímto švihadlem opravdu posiluje jak zádový svaly, boční, břišní, tak i prsní, ramena, ruce, takže takový komplexní cvičení. Takže jak říkám, 40 vteřin skákání, 20 vteřin přestávka a takhle se jdu 10 minut. Pak opět vezmu švihadlo mamba, pohodlnější a opět jedu 40 vteřin na rychlost. Kdy střídám pravá, levá, zvedám nohy co nejvíc, jak kdybych sprintoval, zase 40 vteřin skákání, 20 vteřin přestávka. A po těchto 10 minutách minutová přestávka a následuje opět tady ta dvojsérie, červené švihadlo, bílé švihadlo. A potom, když mám formu, což se mi moc nestává, tak dám tu sérii ještě jednou, takže dohromady 2 až 3 tyto dvojsérie. A na závěr opět, jako u prvního tréninku, vezmu mambu, bílé švihadlo, pohodlné a 10 minut se zlehka ještě vyskáču. Hrozný slovo, ale na uvolnění skáču přes švihadlo. No a posledním druhém tréninku je opět kombinace švihadla, ale tentokrát s expandérem. Na blogu jsme publikovali před delším časem článek, kde jsou různé cviky s expandérem. Abych se přiznal, tak jsem si expandér celku oblíbil. Jak jsem říkal na začátku videa, tak do posilovny jsem chodíval, ale není to úplně můj šálek kávy, opravdu radši jsem venku. Takže ten expandér je taková náhražka a musím říct, že s ním se dá odcvičit spoustu věcí, hodně podobně jako v posilovně, samozřejmě to závaží tam chybí, ale i tak se to dá použít nebo nahradit, pokud nepotřebujete obrovský svaly. Takže ten trénink samotný, opět jak ve dvou předešlých, tak je tady na scéně švihadlo mamba a k tomu jakýkoliv expandér, já mám tento, je takový kvalitnější, pevný držátky. A trénink vypadá zase opět hodně podobně, kdy vezmu švihadlo a 10 minut skáču na zahřátí. No a potom už následuje kombinace, kdy cvičím s expandérem různé cviky. Doporučuji podívat se do zmíněného článku, opět hodím dolů odkaz na něj, kde jsou cviky v podstatě na každou část. Každý sval v těle.
Trénink samotný vypadá tak, že opět vezmu švihadlo, mamba a skáču na zahřátí 10 minut. Potom vezmu expandér a začnu, většinou začínáme, začínám prsním svalstvem, takže udělám jednu sérii, který má 10 až 14 opakování na prsa. Vezmu švihadlo a minutu se snažím co nejrychleji skákat přes něj střídavě, zvedám pravá, levá. Chvilička přestávka, zhruba 10 vteřin a opět ten stejný cvik na prsa, 10 až 14 opakování. Takhle to zopakuji třikrát, tady tu minisérii, pak je půl minuta přestávka a opět a tři série skákání plus expandér, ale třeba na záda. A takhle to vlastně pokračuje dál a dál, kdy cvičím prsa, záda, ramena, ruce, prostě co potřebuju. Říkám úplně ideální inspirace v článku, který najdeš dole pod videem, v odkazu. A zkombinovat si ty cviky podle toho, jak sám potřebuješ. No a na závěr, po zhruba 50 minutách takového cvičení, tak opět dám 5 nebo 10 minut s mambou na uvolnění, dopocení se. Nejsou to, kdo ví, jak propracované tréninky, nebo geniální, nebo vědecky ověřené, ale v podstatě jsi to vymyslel sám pro sebe. Mě takhle vyhovuje, i když je mi jasný, že takhle neprocvičím úplně všechno, ale zase, jak říkám, lepší než dřepě doma. A uvidíme za nějaký čas ty výsledky, jestli se dostaví, nebo jestli to bude pokračovat dál. Doufám, že jo, že už nebudu tlustý prase, ale to uvidíme časem. Budu se snažit to vydržet co nejdýl. No a pokud máš stejný problém, tak mi napiš. Budu rád, že to nejsem sám třeba. Třeba mi poradíš, nebo třeba poradím já tobě. No a jako vždy na závěr videa, tak prosím, dej odběr našemu YouTube kanálu, sleduj nás na Instagramu, na Facebooku, náš blog. No a sportu zdára, hubnutí zvláště.